Ale celá tady tato situace na mě působí jako obrovská díra na peníze a jako obrovská pračka na peníze. Čím začít? Už jsem 3 měsíce zpátky, takže já předpokládám, že už jim došlo, že přichází zima, že bude zima, že je třeba jako nasekat dřevo a možná přestat jíst, z darovaného jídla, ze všech konzerv a tady z toho a možná jako přemýšlet trošku aspoň 14 dní dopředu. Takže v tuhle chvíli už jim to asi došlo, že přichází zima a měli by začít malinko plánovat. Každopádně, já nejsem žádný vojenský stratég, ale rád bych si myslel, že mám nějaký jako základní povědomí o tom, jestli chci zůstat naživu přes zimu. A to tam úplně chybí. Úplně chybí jakýkoliv vlastně plánování, ať už immediate plan, nevím, jak to říct česky. Každopádně řekněme, že chcete mít několik plánů na několik časových úseků. Takže jste ve válce. Tohle teda není jako nějaká, tam skutečně je tam válka. Já říkám, že je to díra na peníze, to rozhodně, a že je to pračka na peníze, to rozhodně, ale válka samotná tam skutečně je. Jako lidi umírají, přicházejí o nohy, šlapou na miny a takhle podobně. To se tam rozhodně děje, to jako každopádně. Takže nějaká podpora tam rozhodně téct by měla. Nějaká solidarita by tam rozhodně téct měla. Takže jakmile prostě člověk přijde o nohu, protože šlápl na minu, nebo civilisti z nějakého důvodu, který mi prostě pořád není jasný, a zůstávají v těch bombardovaných městech, to je taky jako nešťastný, tak je tam spousta lidí, kteří opravdu potřebují pomoct. Často z vlastní hlouposti, pýchy, ale nakonec prostě potřebují pomoc. Takže to, že někdo zakopne, neznamená, že ho tam necháte ležet, ale pomůžete mu. Takže to rozhodně, to zase jako ano. A nicméně zpátky teda k věci. Ti, kteří věděli, která páčka, co se týče nějakých vojenských procesů, zejména organizačních procesů, protože to je obrovský korporát vlastně, přemýšlejte nad tím takhle. Válka nebo válečný stav je prostě obrovský korporát. A to je, řekl bych, skoro víc než polovina vlastně práce je jenom plánování a organizace. Ty boty na zemi, jako ty pušky, které tam potom střílejí, a troufnu si říct, že to je úplně jako poslední článek v celém tom řetězci. A ta organizace tam úplně chybí. Ten mindset tam úplně chybí. Tam prostě celé vedení vojenské, alespoň z těch míst, které já jsem zažil, a já rozumím, že to nemusí být úplně celá ta situace, a tak naprosto postrádá jakýkoliv, jako, jak to říct, zdravý rozum. To je možná moc silné slovo, ale takhle tam přijedete a hledíte na to a říkáte si, jako macháte rukama, říkáte si, ale teď to je úplně, proč, jak? Jo, úplně spousta věcí prostě nedává smysl. Takže například, já tam přijedu tam a tam, kde já jsem přijel, třeba v Doněcku, tak jídla tam bylo úplně po stropě, jako hromada jídla právě, až mi to bylo nepříjemné, protože například dobře to pěstuje to nezájem o těch samotných vojáků potom. Protože máte hromadu jídla na jedné straně, takže najednou se nemusíte se vůbec starat, odkud, co, kde pojíst a takhle podobně. Takže máte postropy plný sklady jídla, vody a toho všeho. A přitom máte studnu, kterou jste prostě mohli vyčistit a mohli jste ji používat. Jenže to se neděje. Proč bych to dělal? Protože mám prostě tady hromadu balený vody. No, tak si potom jako boty se čistí balenou vodou. Nebo prostě sušenky a všechny tady tyhle darované potraviny jedí krysy a nikdo to neřeší. Prostě to tam žerou myši. No, my toho máme jako hromadu, takže proč bychom to řešili, že jo? Takže tady tyhle věci. Takže v tomhle směru je to velmi nešťastný, obrovský plýtvání právě tam vidím. Obrovský plýtvání a žádná struktura. To je ten největší problém vlastně. A to neviním nutně jako ty samotný lidi. Tam je zcela evidentní,
že tam není žádné velení, že tam není žádná organizace, a že tam nikdo není vlastně ve vedení celé té situace. A každý prostě, tady máte hromadu nábojů, tady máte hromadu zbraní a tam jsou Rusové, hodně štěstí. A takže takhle nějak to je. A ty jednotky, ve kterých jsem byl, my vlastně, téměř, žádná mi nebyla úplně jako schopná říct. Já jsem doteď jsem na to nepřišel. A vojenskou strukturu vlastně, celých těch jednotek, které tam jsou, a tam mi řekli, tahle brigáda jo, ale potom jako který tým, který batalion, jakože když bych si potřeboval, když bych byl součástí té jednotky a potřeboval třeba někam převelet, tak z jaký jednotky vlastně se snažím převelet kam? To většina mi prostě není vůbec schopná říct, jako kde jsou, v jaký jednotce. Oni mají, jako mají nášivku a tahle brigáda, ale dál už se to prostě nedělí. A ne minimálně do těch, jako, do těch struktur, jak jsme zvyklí my. A to je obrovský problém právě tam. Protože najednou, když potřebujete něco řešit a chcete to vlastně vést, chcete to řešit skrz ten řetězec toho velení, tak nemáte komu, protože nevíte komu. Kdo je za to zodpovědný? No nevíme. A to je právě ono. Takže se tam vlastně nic neřeší, nikdo nic nedělá. A nikdo není proaktivní, to je ten největší problém, protože už jako už, jak to už je tisíc let jako stejný, to je ten citát od Herakles, že to řekl. Z každé stovky mužů 10 by tu vůbec nemělo být, 80 jsou jenom cíle, a prostě cannon fodder, 9 z nich jsou válečníci a tvoří srdce celé bitvy a jeden je bojovník, a který je všechny přivede zpátky. Ale v nějakých takových notičkách je ten citát, takže 9 z 10 tam vůbec nemají být a jsou prostě jenom tělem vlastně celý té situace a úplně stejně se to překládá i tady do téhle situace. Ale ten jeden právě, nebo minimálně těch 9 a ten jeden, oni tam chybí. A neuvěřitelně tam chybí. A chybí tam, protože už jsou mrtví. To je ten největší problém. Protože v prvních 3 měsících a tyhle proaktivní, tyhle 9 a tyhle 1, tak už tam nejsou, už zemřeli. Takže teď to tam prostě nikdo tam nemá tu ruku to převzít, nikdo tam nemá tu proaktivnost, tu snahu a skutečně vlastně řídit celou tu situaci. A tak tam dopadá, jak to tam dopadá. Že máte prostě 12 lidí ve 2 týmech a nějaký zabraný baráky a oni tam prostě, a to si nedělám si srandu. A že 14 dní v kuse čumí do telefonu a hrajou prostě Call of Duty nebo Candy Crush nebo nic takového. A žádná fyzická, žádný takový trénink tam neprobíhá. Žádná zdravotní, žádný takový trénink tam neprobíhá. Žádná střelecká, odstřelovači. A to je právě to je ta stránka, kterou já jsem měl trénovat. Ale odstřelovači rozhodně nejsou odstřelovači. To jsou lidi, kteří dostali prostě pušku s optikou. Takže najednou si odstřelovač. Takže co se tam dělo, to je úplně neuvěřitelný. Právě říkám, to jsme tady do píče v Battlefieldu nebo kde jsme. Protože si tam rifleman, prostě střelec, si prohodil místo s odstřelovačem, protože odstřelovače bolely záda. Takhle to nefunguje. Takhle to nefunguje. A nebo nemůže. A pokud to takhle funguje, tak odstřelovač nebyl odstřelovač. Byl to člověk prostě s puškou, s optikou a takhle to tam je. Takže ta organizace, ten výcvik úplně chybí. A ta hrdost, ta pícha na to, že jsme Ukrajinci, že jsme lvi a že bojujeme a takhle, toho tam mají zase jako přehršle. Ale bohužel právě ty schopnosti, alespoň z toho, co já jsem viděl, zase jako věřím, že se dotknu spousty lidí, ale ty schopnosti tam prostě nejsou. A to se taky dá pochopit, kdyby byl začátek války, protože takhle mi lidi argumentují právě, nemůžeš od nich nic očekávat, to jsou vlastně civilisti a tak. No nejsou. Protože když jsem tam byl já, tak už v tom byli půl roku. Takže už dávno nejsou. A nikdo se nesnaží právě. Nikdo se nesnaží, nikdo netrénuje. Všichni jenom sedí na prdeli a čumí do telefonu. Což z jedné strany, když tam přijedete, tak se to dá pochopit. A z jedné strany právě, protože si říkáte, oni jsou chudáci, oni jsou odvedenci a takhle a jsou ve válce a je to prostě hrozný a vedení tady není a podmínky jsou prostě špatný, není tady tekoucí voda a takhle podobně, není tady teplá voda a tady tyhle věci, tak to jako omlouváte. To všechno ale, celou tu optiku, to otočí úplně na ruby, když zjistíte, že každý z těch chlapů
ať už hrajou Candy Crush nebo sedí někde v zákopu, tak každý z nich kešuje každý měsíc 114 tisíc. Tihle chudáci odvedenci. A ukrajinská hřivna, to můžete převádět na český peníze a je tam rozdíl asi 30%. Takže když říkám 114 tisíc, tak je to asi 80 tisíc korun v českých penězích. Nicméně na Ukrajině zase všechno levnější, takže když říkám 114 tisíc, tak nad tím úplně klidně můžete přemýšlet, že dostáváte 100 tisíc českých peněz. Každý měsíc vykešujete 100 tisíc. Každý z nich. Ať už něco dělají nebo ne. A pokud jste nasazení v tom území, v tom rozporovaném území, kde probíhá ten samotný konflikt, tak kešujete 114 tisíc každý měsíc. A to tady tuhle optiku obrací úplně na ruby, úplně o 180 stupňů. Protože v tuhle chvíli, odkud myslíte, že těch 114 tisíc měsíčně každému přilítá? Ukrajina nemá svoje vlastní peníze, takže to jde od nás, od nás. A tady tyhle peníze se od nás vybraly pod pohrůžkou násilí, omezení svobody nebo zabavení majetku. Státní správa nemá žádné peníze, které by tam jako mohla poslat. A má jenom ty, které vám předtím vzala. A pokud byste je nedali ve formě různých daní, tak vás zavřou do klece. Nebo vám omezí práva, omezí svobodu. Nebo vám zabaví majetek. To jenom, ať je jasno vlastně, kde se tady tyhle peníze berou. A to je vlastně to, co mě na tom sere nejvíc. A kdyby na Ukrajině bylo hromady nerostního bohatství a oni rozprodávali svoji vlastní zemi a dávali 114 tisíc každému z těch vojáků ze svých peněz. Ať si dělají, co chtějí. Ale tohle nejsou jejich peníze, tohle jsou naše peníze. A proto je to obrovská pračka na peníze. A takhle to právě funguje, alespoň to je moje teorie. Protože takhle dostanete obrovskou pomoc vlastně z okolních států a ze západu. A jak nejlíp to vlastně vrátit do Ukrajiny, než to rozdat lidem, kteří potom za to budou nakupovat věci a ono se to jako takhle někdo nakoupí někde jako zahraničí a takhle, ale i kdyby v Ukrajině samotné potom zpátky zůstalo 30%, tak to je 30 korun z každé stovky úplně zadarmo. Jenomže vám to prostě západáci naposílali. Takže obrovská pračka na peníze. A skrz jenom tady tenhle prvek. A je tam úplně nesmyslný mrhání právě a prostředky, i co se týče například střeliva. Takže třeba v Doněcku, tam jako nábojů byla hromada do kalachu a takhle podobně, ale ten trénink nemá žádnou strukturu. Nula. Nula. Úplně nic. Chlapi prostě dostanou zásobníky a tady jsou prostě železa, tady si střílej. Týpek se prostě otočí a to není instruktor, ale jakoby je to jakýsi správce na střelnici, který jim jak dohlíží na tom, aby jako lidi dostali zásobníky, aby potom zmáčkli tu spoušť, když nemají mačkat spoušť. A to už je zase moje. Ale nulová struktura, tady to není trénink, to je střílení. Vypadá to úplně stejně, jako kdybych prostě tady chlapům a vlastníkům zbrojních průkazů, což je taky jedna z věcí, na který si prosím dávat pozor. To, že má někdo zbrojní průkaz, neznamená, že umí střílet. A to, že někdo je lovec, taky neznamená, že je ostřelovač. To jsou úplně, úplně rozdílné věci a prosím, nepleťme si to. A tady potom vzniká falešná jistota v tom, že snad bychom měli jako 300 tisíc 300 tisíc zbrojních průkazů mezi lidma, že máme na zavolání máme 300 tisíc schopných lidí, kteří jsou schopní se zbraní v ruce bránit český stát nebo českou zemi. A to v žádném případě není pravda. A k tomu se dostanu později vlastně k té samotné, jak to říct, ne civilizaci, ale společnosti vlastně, v čem jako žije ta společnost a v čem jsme vychováváni, co ctíme za různé hodnoty a co trénujeme a co máme vlastně dovoleno od státní správy. Takže bych o tom mluvil teď hned, přeskakuju z jednoho tématu na druhé, že? A zpátky k Ukrajině teda. Takže jejich trénink nemá žádnou strukturu, nula. Jenom se tam spalují náboje. Chcete si prostě vystřílet s RPGčkem? No jasně, tak jo, tak jdeme střílet, pohoda. A tady jsou náboje do kalachu, těch máme úplně mrdu, můžete střílet do zblbnutí.
nulový, vlastně nulová struktura. To znamená, každý z nich má pušku, ale s tou puškou se netrénuje, s tou puškou se nestřílí. Tady jsou tři erární zbraně, který si prohodíte, který můžeme jako spálit, zničit, ale s těma vašima puškama se nestřílí. To znamená, že zas a znovu, já to vidím furt dokola, kalachy nemají tu správnou nulu, nebo nemají vůbec žádnou nulu. Takže když začnete střílet po chlapovi na 100 metrech, tak to lítá úplně do prdele. Protože nevíte, kam vám ta puška vlastně střílí. A to je furt dokola s kalachama. Furt dokola. Prosím, ho. Nastavte si 25-metrovou nebo 33-metrovou nulu a zkuste trefit též na 300 metrech. No prostě nesmysl. A to se teďka jako dostávám. A samotná situace vlastně. Takže velení nula. Nula. Velení ani vedení nula. Ta vojenská struktura je stará sovětská struktura, která je bolestivě neefektivní. Kdybych chtěl prostě, jak to říct, no úplně, skoro úplně stejně všechen ten materiál, všechna ta pomoc, kterou tam posíláte, můžete hnedka nakupit na hromadu a zapálit. A protože ti lidi neví, co s tím mají dělat. A vojenská struktura, zpátky k tomu. Sorry, začínám být úplně rozčarovaný, jenom právě si jako vzpomenu na to, jaký mrhání, jaký plýtvání, jaká neefektivita prostě tam je, jste úplně nablití. Takže, všichni jsou plukovníci a až cokoliv, co chcete udělat, tak musíte probrat s plukovníkem. Takže s plukovníkem se prostě každý ráno potkáte v 9 hodin, ne na 6, abyste si jako a rozhodli, co vlastně ten den budete dělat, ale v 9. Takže každý den v 9 hodin se řeší, co se bude dít ten samotný den. Tak co myslíte, že asi proberete, když se v 9 potkáte, ve 12 nebo o půl jedný skončíte a je zima, takže o půl čtvrtý už je tma. Co myslíte, že ten den stihnete za trénink, někde odjet nebo něco vyřešit? Nestihnete nic. Nic. Takže kdybych chtěl, aby nějaká společnost byla velmi neefektivní a chtěl bych ji úplně zakopat pod zem, tak to nastavím přesně takhle. A není možný, z jakého důvodu, prostě alespoň tam, kde jsem byl, prostě není možný v těch 9 v jeden den si domluvit třeba na 4 dny dopředu, co se bude dít. To prostě nebylo možné. Já už dál jsem do toho jako neviděl, ale prostě to nebylo možné. Takže například tam nad Kyjevem jsem trénoval odstřelovače, takže obrovský problém. Kde máme střelnici? No nemáme střelnici. Je tady obrovské sniper odstřelovací středisko, ale aby jsme se tam mohli dostat, tak potřebujeme vedoucího celého toho střediska. Tam není žádný zástupce, musíme přímo s ním. A ten člověk má teďka dovolenou, je v Kyjevě a vrátí se za 14 dní. No takže to prostě nedomluvíme. A nic, nula, nejde. Musíš mít papír v ruce. Papír, že podepsaný, že můžeme tam přijít do toho střediska střílet. Kilometrová střelnice neexistuje, prostě to nešlo domluvit. Takže domluváme jinou střelnici, ještě více, jako severně, a 2,5 hodiny cesty. Aby jsme mohli přijít na tu střelnici, tak potřebujeme souhlas celého generála celé severní armády, abych mohl vzít 5 lidí na střelnici, na ten polygon trénovací. Což je taky nesmysl, že? To taky jako nedostaneme. A teď si představte, že tam máte člověka, který přijel za vlastní peníze. Každý den nedostává od nikoho žádnou výplatu, nic, nula. To znamená, že já mám svoje náklady, já jsem podnikatel, já mám svoje náklady. A každý den, který tam jsem, tak prostě solím ze svých peněz. A takhle tam přijedete a řeknete, že cokoliv se vlastně jako bude dít, a jakákoliv schopnost vlastně trénovat. A to už jste půl roku jste ve válce, jo? Takže teď potřebujete domluvit ten trénink, který předtím neprobíhá zjevně, protože ty kanály jako domluvený nejsou. Ta, jako, ta cesta na tu střelnici, že bychom tam jezdili každý druhý den, to prostě nastaveno není. Takže tolik vám jako říká, kolik jste asi do té doby trénovali, že jo? No nula. A takže teďka teprve začnete nastavovat ty kanály a řeknete člověku, který tam přišel za vlastní peníze a solí každý den za vlastní peníze, že teďka prostě bude týden nebo 10 dní čekat, než vůbec se domluví, že můžeme jít někde na střelnici.
No prostě neexistuje. Já tam nebudu sedět na prdeli jako oni všichni ostatní, kteří kešují právě 114 litrů, nebo takhle, když nejste jakoby v těch rozporovaných území, tak kešujete 44 tisíc měsíčně. 44 tisíc měsíčně. Učitel na základní škole na Ukrajině má maximálně 10 tisíc měsíčně. To jenom ať to jako dám trošku do měřítka. No, jenom ať víte, jako, co se děje. Takže tady z téhle stránky, proč byste vlastně vůbec jako chtěli, aby to skončilo? Když většina z nich kešuje dvakrát, třikrát tolik a než v normální práci. Tak nechcete, samozřejmě, to je nejlepší zaměstnání, které jste kdy měli. Úplně jak prostě hrabete prachy vidlema. Proč byste chtěli, aby tady tahle situace skončila? No nechci, samozřejmě, já chci, aby to trvalo co nejdýl, takhle jako kešovat tady tyhle peníze za to, že prostě sedím, čumím do telefonu a hraju Call of Duty nebo nějaký Candy Crush. Nedělám nic. No jasně, že to je nejlepší práce, jakou jsem kdy měl. Takže tady z téhle, jenom tady z tohohle pohledu, tady ta situace bude trvat prostě ještě roky. Buď bude trvat roky, a nebo bude trvat do té doby, než se prostě západáci naserou a dupnou si a řeknou, my už vám prostě nepošleme ani korunu, protože tam rozhazujete jak ožralí milionáři. Což je to, co se děje. Ale jenom na špatných místech, ne, úplně na nesmyslných místech se právě rozhazuje. Pokud chcete nakoupit nějaké věci, tyhle, tady je zelenota, tady jedem bomby. A chcete nakoupit nějaký úplně pičovský optiky a tam se prostě rozdává kafičkovný, tak jste si tam jako vybrali nějaký optiky, které se těm lidem vůbec nehodí a vůbec to jako nesedí na to, co oni dělají. Úplně nesmysly. A tak jedna optika prostě za 1200 dolarů. Místo to nablití místo bylo. A optiky, jasně, ty vole 10, 20, stovky optik nakoupíme, vole, na tady tyhle ARK, to víš, že jo. Ale dát třeba člověku, který je tam přišel trénovat úplně zadarmo, dát mu aspoň na benzín, myslím teďka o sobě, tak neexistuje, to prostě nešlo, to byl úplně neřešitelný problém. A takže jak dlouho myslíte, že já tam vyřeší, jak budu sedět a budu se snažit jako tam, je tam něco naučit za svoje peníze, když vidím, jak se tam rozhazuje a když vidím, kolik každý z nich prostě bere a bere měsíčně a co za to dělají, protože to je ten problém, za to nedělají nic. A to jsou naše peníze. To je to, co mě tam vlastně dostalo nejde. Jsem z toho byl zhnusený a pak už jsem tam vydržel jenom pár dnů, protože jakmile jsem se to dozvěděl, tak jsem si právě jako začal jsem, ta optika se úplně změní. Úplně. A když najednou to totiž nejsou žádní chudáci, najednou jsou to prostě povaleči.